Zdravíme tady všechny hokejové nadšence a dneska to je se mnou opět můj parťák Lukin. Čest. A v dnešním videu si to opět rozdáme v dalším epickým extraligovým utkání, protože tu máme opět další extraligovou predikci a ano, fanoušci, došlo na tým, který jsme jedinej vynechali a jedná se o tým Vítkovice Riddera, za který bude hrát Lukin. Já to dneska tedy odehraju za plzeňské Indiány. Když se pojáme Lukine na hodnocení obou týmů, tak je to naprosto vyrovnané. Akorát máš tedy lepšího brankáře, vlastně seš o něco lepší tým než Plzeň, když na to koukám, ale je to jenom mírné hodnocení, to pro mě nic neznamená. Můžeme se pustit do samotných formací, aby fanoušci viděli, kdo dneska bude zářit na ledě na obou stranách. Já jsem zvědavý, jestli už tady NHL-ko aktualizovalo soupisky, protože tam je hodně nových hokejistů na obou stranách, kluky, takže se na to můžeme podívat. Začneme tedy u tvé vítkovické skvadry. Kubo, první moje nejúdernější lajna, Robert Bukarts, Peter Krieger, Dominik Lekatoš, nejlepším střelcem vítkovického týmu, nadále na centru Rastislav Dej anebo Marcel Barinka. Co se týče plzeňských Indiánů, tak v první formaci bude zářit Jakub Lev na levém křídle, podporovan Alexim Räikkönenem a Adrianem Holešinským, například nadále Tim Sedlund, Jan Schleiss, Krištof Hrabík anebo Adam Benák, když Petr Straka taky na levém křídelníku ve čtvrté lajně. Když přejdeme k obraným řadám, tak můžeme vidět, že zde tady bude Petr Zámorský, což je nejlepší střelec vlastně plzeňských Indiánů, co se týče gólů, Luky, takže na to se taky těším, jak se mu dneska bude dařit na ledě, podporovan Adam Jiříček, Alexi Laakso, finský hokejista. Například dále Tomáš Dujsík, Martin Bučko, Lukine, vlastně posila. Posila z Pardubic, která byla vytradována za Houtka, Kubo, který hnedka ve svém jedním z prvních zápasů sfauloval Tima Sedlunda, kterého máš v útočné formaci. A tam to nedopadlo moc dobře, dostal 10 zápasů stopku a 10% splatu, Kubo. Takže trest. Velice, velice tvrdý trest, protože ten hit byl ostrý, Luky, ale každopádně takhle rozhodli vlastně sudí a tak, když se podíváme k brankářům, to fanoušky zajímá asi nejvíc, tak v mojí řadě další posila z Pardubic, Milan Klouček, Lukine, který to dneska odchytá a v řadě vítkovických hokejistů to bude Lukáš Klimeš. Takže vidíte, že Klouček 57, dneska Lukin bude mít v brance výhodu. A ten byl vytradován vlastně za Dominika Pavláta. Přesně tak, takže hodně pardubických posil tady, když se na to podíváme, tak dvojka bude Samuel Hlavaj a teď, Luky, se můžeme pustit do samotného vlastně zápasu a jak chci ještě podotknout, než se nám hráč teže. Konečně třenským hokejistům se vrátila slovenská posila Marko Daňo, který po třech měsících se konečně vrátil na led. A Luky, třenčtí fanoušci jásají, protože teď konečně posílí své parťáky na ledě a hned si zapsal vlastně výhru 6-1 v posledním zápase, který odehrál, a já si myslím, že se mu bude dařit i nadále. Já si myslím, Kubo, že Daňo přišel v tu nejlepší chvíli před playoff, takže Třinec bude nadále posilovat. Přesně tak, bude posilovat a ještě teda samozřejmě jedna věc, hokejistům Kladna se konečně podařilo prolomit tu černou sérii, Lukine, nevím po kolika porážkách, ale 18, 17, co takového myslím. Přesně, no. Tam myslím, že 18, každopádně to vyšlo proti Kometě Brno, kdy vyhráli 3-2 v prodloužení a jsem zvědavý, Luky, jak to Kladno dlouho vydrží, právě když teď natáčíme, tak zrovna odehrávají zápas, takže Luky, to jsme zvědaví všichni, ale na úvodní hazování teď Alexi Räikkönen proti Petru Kriegerovi, začíná nám zápas mezi plzeňskými Indiány a HC Vítkovice Riddera a Indiáni byli úspěšnější, pardon, Vítkovice ukotoučí Juraj Mikuš, tedy Lakatoš, a ten se dostává do šance, první střela končí v síti. Milan Klouček, jeho debut snad tady u nás ve nájuku. Je, no to nemám teda radost, velice, tady vlastně žádná chybka nebyla, vyhraném hazování, krásné pasy na obránci, ty toho okamžitě podél pravého mantinelu hledali na Lakatoše a ten krásně hledal Petra Kriegera, podívejte se na to, jak prostřelil tady debutanta Luky, premianta Milana Kloučka, který se tam hokejkou snažil vytasit zákrok, ale... Kubo, zákrok nelze říct, že to byl špatný, ale ne. Snažil se tam nadspat co nejvíce toho těla, té hmoty, a přesně to se tak, bohužel povedlo. Tak, takže po Luky ne, hned na začátku se hokejistům Vítkovic podařilo vést o 11 gól vlastně a Jarem Jiříček teď dostal tvrdý hit a u kotouče Robert Bukarts a Milan Klouček teď přikryl kotouč od lotyšského hokejisty Lukine, který zářil na poslední mistrovství světa v lotyšské Rize a finském Tampereen. Teď je tu Adrian Holešinský, ten hledá zpětným pasem Jakuba Lova a podívejte se na to, taky Indiáni teď prokázali, že dokážou vyvinout nějaký ten tlak, ale výborně zapracoval golman Lukáš Klimeš, který zlikvidoval tady ten útok plzeňských Indiánů. Kotouče Zámorský přenechává Jiříčkovi, u kotouče Lev, tady Holešinský, tady Alexi Räikkönen. Hledá Holešinského zpátky, ale výborně se vrátil Bukarts a ten nabral velkou rychlost. No. Adam Jiříček ho dobruslil, ale teď si tady Bukarts s Jiříčkem jdou po krku, ale sudí to nechávají plynout, teď Jan Schleiss se dostává do šance. Čistě odstavenku. Jasně, bylo to čistě, fajn. To můžu souhlasit, u kotouče Friedrich, tady jen Rastislav Dej, ale tady ta střela
končí Lapašce Milana Kloučka, 12 minut a 36 vteřin do konce, skóre je tedy 1-0 pro Vítkovice po první střele, kterou vyslali na Milana Kloučka. Já jsem Kubo, za Vítkovice snad ještě v životě nehrál, ano. Ale přijde mi, že ty střely, jaký oni mají, to je taková razance, takový mordy, to je pravda. Nemožný. U Kotouče je teď Pour, tady Jan Schleis, Schleis hledá Poura zpátky, tady Söderlundova střela, ta končí na masce golmana Lukáše Klimeše. Takže zatím velký tlak plzeňských Indiánů, ale nedokázali ten tlak proměnit v nějaký ten gól, který by jim teď pomohl, protože čas plyne strašně rychle. U Kotouče je teď jenom Duisík, ten hledá zpětným pasem Jana Schleise, ale tady to nebylo dobře provedené. U Kotouče Pour, tady Schleisova střela sražená, výborně se vrátil Kovář. U Kotouče tady opět Pour. Pour přenechává zpět na Indráka, ale ten pas nebyl přesný, zdráhal. Tady... Když se Kubo dostane vlastně do toho útočního pásma, tak ty si tam nějak dlouho neudržíš, tam nejsou ty dobrý pasy. Na pasech dneska selhávám, každopádně Mario Grman teď nemůže vjet do útočného pásma z důvodu offsideu, ale bohužel... Když ho tam drží, tak to je potom těžký. Sudí pisky offside, nic jiného už fanoušky nezajímá, Har se tedy vrátí do středního pásma. Michal Barinka, Krištof Hrabík na vazování tedy ve středním pásmu a u Kotouče teď Auvitu, ale jeho střela končí vedle, hodně vedle, mimo vlastně branku Milana Kloučka. Teď Indrák má obrovskou šanci, Indrák jde do backhandu, Indrák v backhand, ale skvělý Lukáš Klimeš. Výborný zákrok, u Kotouče opět Michal Barinka, tady je Koch. A teď Lákso nevyřešil tady tu situaci úplně, jak si představoval, ale i tak se hráči Plzně ženou dopředu. U Kotouče opět Hrabík, Hrabík přenechává tady Kvasničkovi, jeho střela hodně nepřesná. Ale teď Bučková střela, ještě Indrák, golman Klimeš leží na ledě, neví co se děje. Obrovský tlak Indiánů, ale jak si se o tom bavil, Lukine, neudržím si to útočný pásmo, hned ztráta Kotouče. Ale musíme bochvalit tvého golmana, který zatím drží tvé naděje na zisk 3 bodíků, teď ještě Peterek. Teď musí opět zpracovat právě Jansa v obraně, tady opět Petr Straka se dostává do šance, Auvitu ho výborně přihrál uhrazení. Pořád Straka, ale tento hit už neustál a jedná se o výhodu. Vítkovice bude to oslabení, teď Bučková střela, Lapačka Klimeše. Jsem rád, že to bylo za 2 minutky, úder loktem, ale tam to nebylo zas tak, myslím, vražedné z mé strany, ale faul tam byl, úder loktem. Teďka velká šance z té strany aspoň srovnat stav na 1-1. Přesně tak, Jas Peterek, pojďme se na to podívat, tady jednoznačný hit loktem na mantinel, vlastně, když se na to podíváme. A vlastně teď se bude vhazovat před golmanem Vítkovic, Lukášem Klimešem, Adrian Holešinský a Rastislav Dej, tady na vhazování, podporovan Robertem Bukarcem, tady je Pour, Bena, teď střela velice dobrá, ale opět těsně chyběla Luky nepřesnost. Kotouče Benák, tady Tim Söderlund, ale tady zase takové menší pošťuchování, u Kotouče teď Benák, ale střela nepřesná, teď Mertl, Rastislav Dej neudrží Kotouč na svého kejce, tím pádem Holešinský může zakončovat, ale výborně se vrátil Mario Grman, teď Juraj Mikuš. Konečně jsem to vyhodil. Vyhodil Kotouč a tady tím výhozem končí i první 20-minutovka mezi hokejisty z Vítkovic a z Plzně a skóre je příznivější pro východní Lukine Vítkovice. Který vedou 1-0, ale já jsem si myslel, když už jsem dal ten první gól, asi v první půl minuce nebo jak to bylo, ne? Takže to třeba půjde víc těch gólů třeba za sebou, víš, nebo že mám 2-3, ale tady jsem zamrz a na statistiky vycházíš líp ty? Jasně, je to i vidět v době v útoku, střely, nějaké souboje, ale statistikové vedeš těch 1-0, to máš je to, tam co... hodně fanoušků, tak pojď se pro ně snažit. Prostě tak. Takže Alexi Rekonen proti Robertu Bukarci na vazování, ještě minutku a 5 vteřin budou hrát. Plzeňští Indiáni přesilovou hru, u Kotouče Rastislav Dej, tady Alex Rekonen, ale to byla velice nepřesná nahrávka, u Kotouče Mario Grman, tady opět Rastislav Dej, levo atakuje, ale Dej vybojoval cenné vteřinky pro své partňáky, protože už jenom 20 vteřin zbývá ze zbytku jejich oslabení a teď to zahrál velice dobře, přesilovka končí, Luky nemá, u Kotouče Bučko, tady Adam Jiříček, nepřebrusil Peterka, tady přenechávka na Jana Schleise, ale ten byl dohrán 2 hokejisty z Vítkovic, u Kotouče opět Rastislav Dej, ten dneska, Lukine, asi nejvýraznější u tebe na ledě. Nejlepší hráčem si myslím. Jasně, zatím jednoznačně, hlavně výborně tě podporuje v tom oslabení, teď Kovář jeho střela, ale výborně. Milan Klouček, jeho lapačka opět připravená, ale teď velice špatně jsem s ním rozehrál, u Kotouče opět Mario Grman, tečovaná střela, beton Milana Kloučka opět připraven. Tady opět pasná Bučka, ten se dostává do šance, ale nemá holnou bránu ke střele. Až teď si stahuje na forehand Bučko, ale trefil Kováře, který se obětavě ponořil této střely a teď zdráhal se do stavu do nájezdu, zdráhal. Ne. Klouček má Kotouč přikryt a okamžitě rozehrává právě na Benáka, tady lev, opět pas na Benáka, ale Auvitu ho dobře dohrál, Benákova střela, ale tady nepříjemná střela, tady si myslím, že to bude Lukine na zdravotní pomoc.
ale už naskočil Peter Krieger, ukotoučila Katoš a tady Bukarcu. Výborně Klouček. Výborný forehandový pokus, teď opět Koch. Tady Klouček vytáhnul opět skvělý zákrok. Teď druhá třetinka zatím patří tobě. Uvidíme, jestli budeš tady v tom tlaku pokračovat i nadále. Ukotouče Mertl. Doufám v to. Alexi Laxo, tady Benák. By to neskončilo 1-0, Lukin. No právě, to je takový fotbalový výsledek. Přesně tak. Ještě k tomu hned první střela, tady Indrák. No, těsný, Kubo. Mohli to sudí nechat, rozhodli se, že se hra vrátí před Milana Kloučka. 9 minut, 17 před koncem druhé třetiny a tady jsme mohli vidět nějaký tvrdý hit, anebo zřejmě možná pukem do kotníku, ale Patrik Koch jde do kabiny. To je to, jak jsem se o tom bavil, Lukine, že pravděpodobně to bude na lékařskou pomoc, nemýlil jsem se. Každopádně plzeňská první a třetí útočná řada naprosto unavená. Lukin mi tady naskočil lotyšský tvrdňák Robert Bukarc, tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Ukotouče Duisík, tady přenechávka na Indráka, jeho pokus Indráku vastřela, ale výborný opět zákrok Lukáši Klimeše. Tady Mertl to zkouší na backhand, ale tady možná bylo podražení. Taky si myslím. Ale už teď naskočil Lukinovi Stuart Percy, kanadský hokejista, který teď se pokusí být tím rozdílovým hráčem na ledě a přinést další cenné góly, protože to vedení 1-0 zatím může, ale nemusí být, Lukine. Přesně tak. Když se podíváme Kubo i na moje liney, tak taky vidíme. První až třetí linea úplně hotová. Já už nemůžu ani bruslit, ukotouče. Ani vstát koukám. Alexi Laxo přenechal Duisíkovi, Duisík se dostává do pásma tady. Podražení, jasný faul, sudí, pískejte to, ale sakryš. Ale teď Benák se dostává do šance. Ale Lukine, co to sudí přestali pískat, nebo já ale nevím. Kubo nevím, ale teďka poslední taková ta pětiminutovka, snad sami jenom hity. A žádný střely, ale pojď to změnit. U kotouče Bučko, tady na modré, se žádá kotoučka vlastnička, tady to byla velice dobrá střela, štěstí pro tvého golmana Klimeš, nemusel zasahovat, u kotouče Peterek. Ten už se jenom plouží po ledě Luky. U kotouče Juraj Mikuš, co vymyslí slovenský obránce, byl obrano kotouč týmem Söderlundem, Lukine, tady se nepřerušuje, Söderlund. A tady nájezd, Lukine, přetíslení 2 na 1. U kotouče Mario Grman, skvělý Klouček, podrží hru, protože tady to bylo nebezpečný. Kubo, podlouhý doby nějaká pořádná akce nebo nějaká velká šance, tady Tomáš Dusík ještě. Tady šlo o ten hit, to bylo koleno na koleno, Kubo, to by mělo být na 5 minut, ale ještě se vrátím k té předchozí šanci. Tam jsem vlastně jel na poslední chvíli 3 na Kloučka a říkám, zleva doprava přihrávat. Zkusím a on to zachytil, Bakerem. Výborně, Milan Klouček podržel tady tu naději, ještě 7,4 vteřiny před koncem druhé 20 minutovky, teď Germánova střela, ještě Robert Bukarc může zkusit vystřelit, teď Kovář. A Klouček vyrazil před sebe, Rekonen výborně zachytil a teď končí druhá třetinka a skóre tedy je neměné. A aby to fakt nedopadlo Luky tak, jak jsme předpokládali, že to bude 1-0. Ale třetí třetina je to nejlepší, co můžeme nabídnout. Z naší strany to tak většinou bývá. Každopádně tedy střely, jak jsem říkal, druhou třetinku si nabral hlavní tlak ty. Akorát si udržím po minutku víc v útoku, ale jinak osobní souboje 7-7, 7-12 střely pro tebe vedeš. Teď zkusím nasadit takovou jinou taktiku, že fakt budu si dávat větší, přesnější přihrávky. Jasně. A zkusím hnedka fakt pálit jedně z těch první a uvidíme, jak to dopadne. Alex Rekonen na Peter Krieger navazování u kotouče Zámorský, tady opět lev u kotouče, jeho střela. Tady ta střela dělala velké potíže vítkovickému golmanovi Lukáši Klimešovi, protože mu vypadla z lapačky a z toho mohl těžit právě Alexi Laxo, u kotouče Lakatoš, tady velice dobrá šance a je to 2-0, Peter Krieger. Tak tady se možná blízka na čisté konto po dlouhé době pro Lukina, že Lukáš Klimeš dneska bude mít 100% úspěšnost zákroku. Tady to bylo opět velice dobře provedené a opět zase po úvodním vazování. Přesně tak, tady jsem ani nevěděl, říkám, zkusím to tam poslat na vedlejší stranu, křížnej pas. Klouček asi moc s tím nepočítal, přece nestihl zas tak rychle přesunout. A bylo to krásně. Tady vlastně, jak říkáš, tyči. Nestačil se ani zpamatovat, když už se stačil přesunout svůj beton levý, tak už střela byla za ním a tady nádherný gól a opět odskakuješ o dva branky, takže já se těším, co nám ještě skrývá posledních 18 minutek herních. U kotouče lev, tady Rekonen, ale tady ta klička mu nevyšla, Zámorský, Rekonen bojuje o kotouč u levého kruhu, tady lev si stahuje lvova střela, ale Bukarc přiběhl, složil lva k zemi a zase odjel na střídačku u kotouče Jiříček, tady, já nevím, ty sudí Luky, jde zase prostě. Taky Kubo, nevím, co se děje, ale aspoň, víš co, aspoň to nepískají ani na jedné straně, to je aspoň jediný pozitivum. Jediný, co pískuje, ten tvůj foul za ten úder loktem. Oprávnění aspoň. No. Takže Rastislav Dej a Tim Söderlund, který naskočil na lete, Duisíkova střela.
Lukáš Klimeš, až Kotouč z ruky zmizel. NHLko nepočítalo, že takhle tvrdou střelu dokáže nějaký extraligový hráč vyslat na tvého golmana. A uvidíme hlavně Kuba Tim Sedlund, zmiňované jméno, který jsme už dneska tady několikrát říkali, za jak dlouho se vrátil vlastně na led, protože on utrpěl ten tvrdý hit od Houtka a vypadal velice špatně, ale je mi ohrožení života, takže... Já doufám, že se tady blízknu aspoň s nějakou asistencí, nějaký bodík si připsat na jeho konto tady, protože, jak jsem říkal, za Vítkovice jsme ještě nehráli, teď Friedrichova střela, ale Klouček připraven ve správný čas na správném místě, ale teď nepřesné pasy v obraně tady. Lukine, tady to byl zase faul z mojí strany, teď Kovář přenechává Mariu Grmánovi, ta střela opět, Klouček vyráží, ty sudí, já nevím, zase prostě. Faul, já si to už přiznám, že to je faul ode mě tohle, ale sudí to opět nepísknul a teď Jan Schleiss, kdyby měl energii, tak by se dostal možná do úniku, ale na Friedricha nestačil, teď opět šance, ale tady ta střela velice, velice daleko byla od úspěchu. Tudíž Jan Schleiss, jeho formace naprosto unavená, teď Dujsík musí trošku uklidnit hru, teď Alexi Laakso podražen a Bučko naštěstí dojel. Tady ten kotouč, ke kterému si zbíhal právě Friedrich, teď Jan Schleiss, nevím, co ještě dělá na ledě, ale opět to vypadá nebezpečně, teď Laakso. Demolice. Ale od tebe, Luky, ale od sudí hlavně. Každopádně Milan Klouček teď nahrává Indrákovi, tady pas na Mertla, ten si projíždí podél mantinelu, opět Mertl, tady krásný pas na Indráka, skvělý Lukáš Klimeš, ten dneska drží tvou naději, Kotouče, nevím, jak se ocit pod jeho lapačkou, Luky, neptej se mě na to, ale je tomu tak, teď Auvitu, Grmán, teď Indrák, ale výborně se vrátil Kotala, tady opět Auvitu, teď Michal Barinka se dostává do úniku, Kvasnička jako jediný v obraně a to je 3-0. Kubo, tady Klouček nezažívá asi, myslím, druhý zápas, že už hraje za Plzeň a tady nezažívá dobré období, které nezažíval ani v Pardubicích, protože tam ho ještě bývalý trenér Václav Varadě moc nepouštěl mezi tři tyče, protože jasnou jedničkou byl vlastně Roman Vil. Ale chytal taky Klouček. Chytal, no, ale tak si to tak vypadalo. Pamatuju si třeba proti Kladnu, když hrál Plave, tak kluky ne, tam byly výhry, ale... Použil, dneska se mu nedaří ani tady. Ale bych neřekl, že nedaří, to jsou pěkné útočné akce z mojí strany od 57 hodnocení, tvůj má 70, ale jak jsem říkal, je to jenom hodnocení. Já ty útočné akce mám, ale bohužel Klimeš je dneska tím hlavním problémem, na který nemůžu najít cestu, protože zkouším pasy jako ty, ale bohužel Klimeš se stačí dobře přemístit a jinak se vrátí Robert Bukarc, slisuje moje hráče, sudí tu nepísknou prostě a... Na to prostě já dneska recept nemůžu najít. Každopádně tedy teď tvrdá střela z první, kterou vyslal právě na mého brankáře tvůj útočník. Teď u Kotouče Mertl, teď Mario Grman, 3-0, to už se bude těžko dohánět. U Kotouče Kvasnička, tady Benák, ale nemám komu nahrát, nikdo tam prostě není. Teď u Kotouče a uvětu Indrák. Taková přihrávka tobě. Teď přibyl, teď ještě nahrávka, Kotouč nekončí, opět za zády Lukáše Klimeše a tady by to možná bylo asi. No, ne, teď tam bylo, teď. Teď tam bylo, ano, máš pravdu, u Kotouče Zámorský, minutka dokonce, Rekonen, u Kotouče Kvasnička, Kvasnička si stahuje Kvasničková střela, ale Klimeš opět výborně vyrazil. Fantasticky. Ještě tady Luky, ne, dneska to asi nebude bezgólový a teď je to ještě opět přečíslení, ale Klouček. Přidržení, ale Klouček, Luky, ne, výborně zachytil u Kotouče Lev, tady Zámorský, nahrávka na Holešinského, ten se dostává do pásma, pořád Adrian Holešinský, ten si stahuje Holešinský, tyčka byla Luky, ne, nevím co, Holešinský. Já jdu domů, Luky, ty sudí mě dneska nemají rádi, ještě to je Lakata šanci. Klouček teď byl přiražen na tyčku, Klouček výborně, chytá výborně. A Lev už vyhazuje Kotouč. Tak dneska, Luky, si myslím možná nejkratší zápas, protože většinou máme video 25 minut, ale z toho samozřejmě fauly pískají sudí, tady pískli jeden a vy nám, fanoušci, napište, jestli byste pískli ty fauly, protože já nevím, jestli sudí dneska měli špatný den zase, nebo... Přesně tak, oni, minule jsme říkali, že asi, že ztratili ty píštělky, tak furt ty asi nenašli, a ono než to objedná, že jo, ty nový, než to dojde, takže... No, tady vidíme hity na Adrian Holešinský, prostě hokejista, až uhrazení prostě, no, každopádně, Luky, dneska si v naší predikci zvítězil 3-0, což je možná překvapení, protože... Po dlouhý době. Jak Plzeň, tak Vítkovice se nachází vlastně hned pod sebou, jsou rozdíl jednoho bodíku, 10. a 9. příčka, a tady vidíte vlastně statistiky, 20-14 střely, první, druhá hvězda Dominik Lakatoš a první bych to viděl, možná Klimeš právě minimálně jako jedna z hvězd, tvůj golman 100% bude. Peter Krieger, první hvězda, 2 góly. To byl ten první úvodník, kterým se tady vidíme krásnou střelu, která skončila za zády Milana Kloučka.
Každopádně naše predikce tedy došla tady tím hvizdem sudích až ke svému konci. A vy nám do komentáře napište, jak se vám dnešní video líbilo, a samozřejmě pokud nás neodebíráte a chcete se přidat do naší menší počátečské rodinky, tak Lukinek říká, můžete zmáčknout tady to krásné tlačítko, které nás podpoří v naší tvorbě budoucí, nadcházející. A ještě jedna věc, fanouškovská série. Video máme připravené, nebo nemáme video ještě, ale soupisky jsme s Lukinem dělali 4 hodiny. Fanoušci, pokud nevíte, vyjde to tady ten víkend, napište nám, jak se na tady to video těšíte. Dělali jsme drezy, vaše hráče jsme vytvářeli, všechno jsme prostě dělali dopodrobna, abyste byli spokojení. Vlasy, všechno, Kubo. A můžete si zkusit tipnout do komentáře, to ani nevíme ještě my, který z těch dvou týmů vyhraje. A samozřejmě jste se zapomněli shodnout vlastně vy fanoušci, kdo, jaký chcete název týmu, takže zatím se to jmenuje Dream Team Kuba a Dream Team Lukin. Pro ti, co nevíte, vlastně vytvořili jsme si naši fanoušci vlastní profíky hokejisty a my s Lukinem budeme hrát za brankáře proti sobě a ostatní hokejisty bude ulehrat prostě AIčko na superstar úroveň, takže to bude hodně těžký, budu se na to fakt moc těšit. 20-20. A pokud chcete nějaký ten tým fanoušci, můžete se shodnout ne tady pod tím videem, ale u té fanouškovské série, jinak to je Dream Team Kuba, Dream Team Lukin. A to je od nás dneska všechno, jsme rádi, že máme tak skvělou komunitu jako jste vy a teď vy se mějte krásně, tak ahoj. Ahoj.